nejlepší kuchyně? Pro tebe. Ženy nevědí, co chtějí, dokud nedostal. Let plníme sny našich klientů. Si vánoční nákupy, jak jste si je vždycky přála. Spousta dárků za výhodné ceny a až 60 značek parfémů. A nyní sleva 50. Současný Ráskův most měl ve stynu do původu. Aha. Tak věznice je plánovaná, že by měla pojmout případně až 200 odsouzených v té první fázi, to ale bude méně, budou toho spíše desítky a někteří vězni dorazili sem už před... Si to pamatuješ? Myslíš, že jsem prahla jen po tvým těle? Sečko zápačných cetek?